14. října proběhlo sedmé zasedání zastupitelstva města Bučovice. Úvodem byl schválen program zasedání. Proběhla kontrola úkolů a byla přednesena zpráva o činnosti rady starostou města Radovanem Válkem. Následovaly interpelace zastupitelů. Ty se týkaly opravy komunikace na ulici Lipová, nesrovnalostí a dalšího postupu v otázce rekonstrukce kina Brigáda, zprávy o městských slavnostech, zřízení kulturní komise, vybudování chodníku do klobouček, promítání v kině Brigáda, hygieny na ulici Zahradní, dopravního plánu na území města Bučovice a vybudování nových inženýrských sítí pro výstavbu. V dalším bodu jednání se schválila změna ve zřizovací listině základní školy Bučovice 710, rozpočtové opatření číslo 4 2015, minimální síť sociálních služeb okresu Vyškov, schválila smlouva na úvěr obnovy skiografického kompletu RDG. Při schvalování první části zadání změny územního plánu číslo 8 kolem komplexu podniku JKZ se strhla vášnivá debata mezi samotnými zastupiteli i skupinou občanů místní části Kloboučky. I přesto byla v závěru schválena většinou zastupitelstva. Další část změny územního plánu týkající se místní části v Černčině byla také schválena. Naopak třetí změna územního plánu v prostorách AMK Bučovice schválena nebyla. Zastupitelé se také vrátili k hlasování o změně územního plánu číslo 7. Ten byl schválen. Dále bylo schvalováno zadání výběrového řízení na okamžitý měřič rychlosti, prodej, nabití či převod pozemků a vykoupení nemovitosti na Slavkovské ulici v dražbě. V diskuzi proběhla největší debata ohledně rekonstrukce kina Brigáda. Právník města Bučovice osvětlil právnické hledisko a rozbor k situaci a se závěrem, že nenastalo pochybení z pohledu vyúčtování zadání. Připomněl však, že některá zadání ohledně technického vybavení měla být zadána přesněji. Dále byly v diskuzi vysvětleny dotazy položené v interpelaci. Ať už to bylo promítání filmů v kině, sociální zařízení na zahradní ulici, dopravní situace v Bučovicích a také situace kolem železniční tratě a jejího trasování.